Nevím, viděla jsem jenom hlavu, víte, že jsem měl košík, takže až teď se uvidím pořádně celýho, tak budu schopná říct, jestli je to čisté, které nebylo řek, ale z toho, co jsem viděla jenom hlavu v košíku, tak vypadalo na ořecha. Tak ono záleží na tom, jak tam postavený rušení. Tak říkala právě, že by taky chtěla dělat tak, že to je. Ale? Ne, žádný, ale víte, že to, co mi ukázalo na internetu, že vlastně tady se dělají agility jak v Jirkově, tak je mají napsaný na Březnánský na tom sičáku.